Skvělý pas na Kuzmanoviče. Kuzmanovič. Zakončení Kuzmanoviče. Gol! Sotva jsem to dořekl, už nám Lukáš Podínský ukázal svoji fotbalovou velikost. A Nemanja Kuzmanovič zakončení. Vytáhl se nahoru po změnách. Tady si podle tohoto záběru a podle všeho pohlídal obsah. Byl na hraně pokutového území, protože souboj proti Čechovi by možná vypadal 5 metrů před vápněm úplně jinak. Ale ten první dotek Kuzmanoviče byl fantastický, stejně jako zakončení. Nemanja Kuzmanovič potvrzuje, že je produktivnější než v minulém ročníku. Míč a v meziprostoru se objevil zcela volný, nikým neatakovaný Buchta. Kuzmanovič tentokrát si našel prostor z levé strany, vynikající a je to znovu David Liška. Kde se vzal, tu se vzal, střední obránce hrál tu útoku, 3-0, čau. A k tomu ještě předvedl fantastické zakončení z první. Je potřeba vyseknout obrovskou pochvalu Kuzmanovičovi. Tohle byl měkký centr, který přišel Liškovi krásně do kroku. No ale dalo se napálit 25. řada, to ne, že ne? Tohle byla další skvělá akce. Kuzmanovič zprava, zleva, centruje, zásobuje. Tohle je po páté, po šesté v zápase. Dokonce i vyhrává souboje, dostal opět bezmocný. Golman musel čekat, znovu to trefí nebo ne, ale Liška předvedl dokonalý úklid ve své kariéře. Dal předešlým zápasem 4 ligové góly a dnes za necelou půl hodinu se trefil dvakrát. No, jsou hráči, kteří prostě v Baníku ožívají a vypadá to, že David Liška může být jedním z nich. A po chvilku bránilají. Střelila nahoru jako jeden muž, obrovská radost, samozřejmě i na lavičce. Vladislav Almáši hrdinou okamžiku. Ten míč nasměroval přesně k tyči, v tomhleto případě Matuši Macíkovi nepomohlo ani jeho 198 cm. Dál se vedl a jeho nadšechraný míč tady to nezvládl dobře Beneš, protože nechal za sebou Almáši, ho už podskočil. Kvůli takovým míčům šel Beneš do hry, ale tady vidíte sami, jak to nezvládl. A Almáši stejně jako v utkání s Teplicemi i teď v duelu se Sigmou se stává střeleckým spasitelem Baníku. Mimochodem jeho třetí střelecký zápis. Baník přichází spíš na rozestavení třech stoperů, takže jak Fleischmann, tak na defe se posouvají hodně dopředu. To je balon, který Klíma pouštěl za sebe, tam byl potočný. Teď je Klíma u míče, tady je Ndefe. Už má v pokutovém území 4 spoluhráče, teď jde jenom o to dostatní balon. Hezký míč na Fleischmanna, který to zkusil. V 31. minutě, no a ta trojka, ještě jednou to připomeňme, je u Fleischmanna jinak. Oslavuje svůj třístý zápas a nádherným gólem. Bum, opravdu dokonale, to lépe udělat nešlo. Krásná rána z voleje na Fleischmanna, tam obránci Mladé Boleslavy zapomněli, vůbec nikdo se s ním nedokázal navázat a tak Fleischmann měl na ten volej dost času a trefil to výstavně. Vždycky most, protože...
svozil. I on může postupovat pár kroků dopředu a rozehrát akci Baníku. A jestli jsem dobře viděl, tak hloučku je střelec tohoto gólu Filip Kaloč. Druhý ligový gól Filipa Kaloče v kariéře a to možná ten nejdůležitější, 100% ten nejkrásnější. Řekni mi, proč nestřílí častěji? Váč je to defenzivní hráč. Krásně mu to naskočilo na nárt. Nádherný okamžik pro ostravský fotbal, protože Filip Kaloč to je typický odchovanec.